Čau, já jsem Dom, ty právě sleduješ Foodshop a dneska jsme tu se speciálním videem, který se váže na naší kolaboraci se značkou Prim, kdy s nima máme hodinky. Pozvali jsme si sem specialistu Štěpána, který, jak můžete vidět, sbírá hodinky, tudíž jsme se s ním domluvili, že nám ukáže něco z jeho sbírky, zeptáme se na pár otázek a sám nám řekne jeho názor na naší kolaboraci. Ale hned z začátku se tě zeptám, jak jsi dostal ke sbírání hodinek? No, tak jako můj děda sbíral například hodiny a já mám jakože blízko i ke starožitnictví, takže můj druhý děda zase třeba opravoval kostely a tak. A v 9. třídě, tak to jsem chtěl nějak prostě z davu vyčnívat. Prostě hadry jsem nějak ještě moc neřešil, jako taky něco jsem měl jako a tak. A boty ještě nebyly v takovém asi rozjezdu. A tak mě jako napadly hodinky. Začal jsem sbírat kapesní hodinky, protože jsem chtěl jako nějak vyčnívat a prostě začnete zjišťovat, že kapesní hodinky máš prostě v kapse pořád. A tak jako jsem přešel na náramkové hodinky a pak se to nějak rozjelo, protože mě zaujaly Primky, protože to je prostě česká značka, žiju v České republice a líbí se mi ta tradice, můj děda je měl, praděda možná, no praděda už asi ne, tyjo, táta je měl a přijde mi jako, že fajn, jakože takový doplněk k outfitu. Ale řekni mi, kolik teď momentálně máš kusů hodinek? Tak okolo 1000. Ty blaho. Jenže jako některý jsou ve špatném stavu, takže se dají aspoň používat díly. Jako strojky nepočítám, to je třeba dalších 500 kusů jenom strojku. A je fakt problém sehnat Primky jakože v hezkém stavu, protože v minulosti za komunistů se hlavně dbalo na kvantitu a ne na kvalitu. Yes. Takže ty hodinky, jak je nosíte, tak ztrácí jakoby ten průf a vypadají prostě čím dál hůř a proto pořád ubejvat. A kde se takovýhle hodinky, třeba přesně ty starý jako schání, chodíš po nějakých bazarech nebo po pulzách, nebo jsou nějaký skupiny na Facebooku třeba? Jsou i skupiny na Facebooku, ptáš se známých, protože každý má doma většinou v šuplíku někde nějaký Primky a chodím na burzy, jakože dost cestuju po celé České republice, takže tam i scháním, třeba v Olomouci jsem sehnal i krásný Primky a takovýhle věci, no. Hele, řekni mi, setkával ses i s tím, že někdo měl jakoby negativní názor na to, že sbíráš hodinky? Nechci říct úplně, že o tebe říkali, že jsi blázen, že na co máš tolik hodinek, ale tak víš, že, no, tak že hodně lidí to nechápou? Ze začátku třeba rodiče, protože prostě nevěděli, proč se to odkoupí peníze. Jenže on je to takový super koníček a jako i investice. Hele, jakou celkovou hodnotu cca má teď třeba tvoje sbírka? Já vím, že tohle je hrozně těžký počítat, ale jak cca, kolik? Jo, tak na stole třeba jenom tohle album je tak 200 tisíc, tak si to tak nějak přepočítej, kolik to tak může být, když jich mám prostě fakt mrdě a někde ani nevím, co tam přesně je, protože to mám prostě v krabičkách, jedeš někam, koupíš to a pak to rychle zahodíš a musíš dát nějak do pucu ty hodinky, náramky tam dávat, tak, takže to bude strašný číslo, třeba nevím, 3 miliony by to mohlo být. Nechce se mi to počítat. To hlavně to přibývá pořád, takže. Je to hodně peněz. Hele, ty tady z těch pouzder, který máme na stole, dokážeš nám ukázat nějaký 3 kousky, které jsou tvoje oblíbené, nebo kdy máš nějakou citovou vazbu, nebo jsou pro tebe něčím speciálním? A tak říct proč. Asi nejvíc se mi líbí jakože Spartaky, to ještě nemělo logo Prim a to byly něco jakože mezi prvníma hodinkama, co byly, tak mají ještě jakože nízký číslo, kolik jich bylo, takže tohle je třeba 3051 kus. Teď jsem to řekl jako zdebilně. Lidi takže, to pochopili. No a takže tyhle mají jakože velkou historii, já je mám zrovna v hezkém stavu dost, takže to se moc nevidí, že to beru jakože takový svůj zlatý grál. A pak se mi líbí dost automaty, který se vám vlastně natahují na ruce s fialovým ciferníkem, těch je jaký dost málo
a jakože mají prostě hezký barvy, proto se mi líbí, protože fialová je prostě dobrá. A dál se mi líbí třeba Skeletony, který sice nemají žádnou značku nikde napsanou, to byly vývozní hodinky. A co to znamená bylo, vývozní? Ještě? Že se vyvážely jenom do Francie. A prostě jsou zajímavý tím, že jsou průhledný. Proto Skeletony, že jsou vidět jakoby kosti těch hodinek. Zeptám se tě, kdy jsi zaregistroval, nebo jak jsi vůbec reagoval na naší kolaboraci s Prim, když jsi poprvé viděl ty hodinky. Ty jako sběratel na to máš určitě úplně jiný pohled, než nějaký běžný uživatelé hodinek, který vlastně si kupují většinou hodinky jenom kvůli tomu, že aby věděli, kolik je hodin, možná někdy, že vypadají dobře, ale rozhodně k tomu nemají takový citový vztah jako ty. Jak jsi na to reagoval, jsi to viděl poprvé? No, mně se líbilo, že jste jakože víc to spojili s dnešní generací, protože tam jsou boty a ty hodinky jsou i dobře stylizované, jsou černý a to prostě hodně lidí v mém věku má prostě rádi černou barvu, protože se hodí ke všemu, takže nebudou nějak jakože rušit třeba outfit. A hlavně, co je na nich super, že jsou z nových materiálů, takže když máš starý primky, tak se dost opotřebovávají a u těchto nových mi přijde, že vydrží dlouho. Jsou tam použitý nové technologie, takže to nebude to samé jako u starých primek, kde se vám hned ošoupali, protože tam bylo dbáno na tu kvantitu a ne na kvalitu, což právě má za důsledek to, že když nosíte starý primky, že váš pot je moc agresivní na třeba na ten chrom a on vám sleze. A to u těch nových nebude, protože tam máte už lepší ty parametry. A celkově názor na to, že vlastně Prim, značka, kterou máš hrozně rád, má kolaboraci s obchodem českým, který prodává tenisky. Ty samozřejmě taky nějak trošku tenisky vnímáš, jsem pochopil z našeho předešlého rozhovoru. Jaký jsi na to měl názor, že vůbec ta kolaborace prostě proběhla? Bude. Za mě jako super věc, protože to k sobě podle mě pasuje. Hodně lidí bere jako luxusní věci, hodinky, boty a oblečení a takovéhle věci. Takže myslím, že se to nějak překřížilo úplně krásně. A hezky si to sešlo. Sešlo se to pěkně. Hele, a ten model, který jsme použili, vlastně ten už jako finální produkt, jako ta naše kolaborace, jak moc se odlišil od toho původního modelu, který byl použitý? Jako dost, bych řekl, jakože to jde víc už jako moderně, ty hodinky jsou víc robustní, jsou větší, na dnešní dobu jsou jakože optimální, protože když máte klasický primky, jak jsou malinký a na té ruce moc nevyčnívají a ty velký budou krásně jakože svítit. Pak se mi třeba ještě líbí, jak se tam zabudovali ty místo datumu jste dali výběr bod na den, který si máš vzít, že to se úplně jako odlišilo a je to tam takový, to má právě ten jakoby glanc do toho, nebo prostě, že to tomu dává ten tvůj osobní věm. Těch lidí, no, kteří mají blízko k teniskám. Hele, jako poslední otázku bych se tě rád zeptal. Vím, že máš fakt strašně moc těch hodinek, ale je vůbec ještě nějaký kousek, který ve svých sbírce nemáš a hrozně by si ho chtěl, jestli je to nějaký konkrétní? Jo, jeden je a to je asi ten nejdražší a to jsou Prim Orlíky, což byly takový vojenský hodinky a mají super tradici a je jich jenom 500 kusů. Na kolik vyjde? Vyjde tak, prodávali se 250 tisíc a už někdo nabízel, myslím, i 500 000. Za orlíky. To je hodně slušný. Protože jich je prostě málo. A mě ani nevím, jestli všichni vědí, kde těch 500 kusů je. Myslím, že ještě někde se v šuplíku nějaký válej, takže můžete mít klidně i doma. Takže prohlídněte si šuplíky doma, jestli nemáte orlíky náhodou. No. Takže to bylo všechno pro tohle video. Samozřejmě o hodinkách bychom se tady se Štěpánem dokázali bavit ještě hodiny. My ti děkujeme, že jsi přišel. Určitě sledujte na Instagramu, budete ho mít dole i v popisku. A zanech nějaký komentář, sdílej video a dej odběr. A určitě kupuj kolaboraci s Prim, která už je teď online. Díky moc.